Proč Mexikopedie? Protože Mexiko je láska. Ale já jsem fakt nenašla jinou zemi, která by měla úplně všechno. říjen 2013, pamatuju si to jako dneska. Ten den jsem přistála poprvé v životě v Mexiku. A ten den se mi poprvé v hlavě vyloupla myšlenka na to, že tahleta země patří do knížky. Protože takovouhle úžasnou kombinaci bizáru, krásy a čirýho lidství člověk jen tak na světě nenajde. A tak se stalo. Mexikopedie už vznikly 2 a právě vzniká 3. Třetí abecedář mexické kultury. 3. a poslední. A bez zbytečného opejpání můžu říct, že bude vážně dobrá. Možná i nejlepší, i když srovnávat ty 3 díly mezi sebou je pro mě strašně složitý. Mexikopedie je totiž knížka pro duše neposedné, stejně jako já, která se dá číst od konce na začátek, od začátku do konce, od písmene X třeba po písmeno B druhého dílu. A nebo prostě jenom jak chcete. 3 už je napsaná a do posledního puntíku vymazlená. Akorát jí zbývá vyrobit. A o tom s váma chci dneska mluvit. Ve 3. díle spolu nahlídneme pod pokličku praktik temné magie při černýmši čarodějů. Vypravíme se do prapodivně zapouzdřeného old school Acapulka. Dojedeme na hranice s USA, kde se hraje vabank všechno nebo nic vytouženého amerického snu. Zajedeme za mexickýma kovbojema Charros a jejich koňským uměním. V nekonečně vzdáleným Olinala najdeme poklad na konci duhy. A za drnkání písničky Esmeralda mrknem na tajemství úspěchu mexických telenovel. A vy tyhletý mexikopedický jízdy můžete být součástí. V předprodeji na HitHitu najdete kromě zbrusunový 3 i dotisk dávno vyprodaný 1 spolu se spoustou řemeslný mexický krásy přímo od lidí z mexikopedických příběhů. A navíc vám to dost vyřeší Vánoce, když milujete cestování, knížky a nebo třeba Mexiko. Pojďme do toho všichni spolu.